jsi mu popřála? Hodně štěstí, Alexku, a co ti daří bobky. Všechno nejlepší, ať máš jedničky a nemáš tu dvojí kus toho kování, jak jsi vysloužil, málem. Uá, dále! Tak já mu přeju, aby měl trojku na eskování. A jinak jsem jí ty pětky. Já mu přeju, aby propad. Dobře, a já mu přeju, ať natačí další video, tak mu palas. Dobře. A právě, že tam já jedu. No, tak zase za rok. Ahoj. Pa, pa.